Takže čau lidi, já jsem Nates a vítám vás u dalšího videa a tentokrát je to ze hry Fisher. Tak, dneska jsem našel herba a mám prý, počkejte, teď jenom toto odklikám. Teď mám chytit prý nějaký sled, obecný 3 kusy. A když to chytím, tak za to dostanu určitý fish mince, jo. Já si teď dám návnadu třeba, no, mohl bych návnadu na marolíny, no, sice teďka to nebudu asi plnit, protože já bych chtěl chytit marolína. Kamu říkal, že by mohl jít i chytit tady, sice by to mělo být obtížný, na to mám celkem dobrý. No nic nebere, takže jdeme na kobylky návnadu. Na kobylky tady berou hodně. Myslím si, že se jmenuje ta ryba, teď to mám i v misích, tak se pokusíme. Na kobylky by měli brát, když se koukneme tak mise, tak tkančity stříbřitou. A když tady dáme do Fishdexu tkaň, tak teď asi bude si ty kobylky. No tak už se mi jednou podařilo chytit, ale to zkusíme chytit znova. No, zabralo to, dobrý. Vypadá to na větší rybu, no, ne, nevypadá. Toto videíko bude taky kratší a omlouvám se za lagy, co mám. Příští video bude asi Counter-Strike Global Offensive. Možná ještě dneska to vydám. Zdá budu mít čas, což asi možná ne. Prodám běžky za 13 000, moc drahý. Si šetřím na běžky. Já teď, když se kouknu do inventáře, tak teď mám dekorace a ta socha kapitána Karpa má hodnotu 960 fish měny. Tak já to zkusím prodávat za 1000. Nevím, jestli to někdo kupuje, ale zatím to ještě nikdo nekupuje. No, takže na kobylky teď to moc nebere, tak na těsto by mohli brát ty. Jak to je vždycky? Dobrý. Podařilo se mě teď jednou chytit žraloka psího. A pardon, co teď naskočilo. Nice, ryba zabrala. Cože mám nachytit? Se ještě kouknu. Sleď obecně, to jsem... Řík právě, že moc ty sledi neberou. To je ten problém. No, sled, nice. Že už jenom 2 sledě a máme to. To je voda, kdyby to zamrzlo, tak to by mě jako hoši naštvalo. Zase? Dobře. Teď můžete vidět, že mám level 60 a nějakých tak 10%. No teďka, no nice, dobrý, 10% bych měl, no ještě ne. Tak jde si herbe, tak jdem si to vyzvednout. Díky. Takže toto bude asi pro dnešní video všechno. No ještě ne, ještě si teď zachytáme. Dáme tam Twister 25. To na to někteří, že
žraloci nebo vzácnější ryby by tady měly brát. Je nahodíme. No, neberou nějak. Jo, promiňte, já jsem si to spletl z gumovka 34, ty tady by měly brát na některé ty vzácnější ryby. Já si dobiju energii, takhle. Kvůli vám to dobiju. Prdím na to, takže jdeme na kobylky. Ještě bychom mohli chytat. Tak a toto bude pro toto video všechno. Je poslední ryba. No, dobrý, takže čus!